Dobrý den, já se jmenuji Šimon Pánek a jsem z organizace Člověk v tísni. Nejsem žádný velký příznivec veřejných exhibicí a pochodů a sám se neúčastním takových akcí, protože jsem asi konzervativní, co se týče veřejného prostoru, ale celý festival a pochod podporuji, protože je to možnost, jak se dozvědět daleko víc o životě lidí s jinou sexuální orientací, o tom, jak to může být těžké, jak máme přemýšlet o vlastní toleranci nebo netoleranci, a chápu, že pochod je vyústěním celého festivalu. To, co mě se na tom, co pro mě je důležité, je z principu, že vzniká prostor pro debatu o těchto věcech a ta debata je, myslím, důležitá. Líbí se mi navíc ty doprovodné věci, to znamená workshopy o zločinech z nenávisti, workshopy o vytváření vstřícného prostředí pro sexuální menšiny na pracovišti a podobně. Takže z principiálních důvodů jsem rád, že mohu podpořit ten festival a vlastní pochod a doufám, že dobře dopadne.